Ahoj, ve sluchátkách, v reproduktorech právě posloucháte Honzu Kavlíra, tady to je Honza Kavlír podcast a já vám dneska nahrávám zhodnocení soutěže Amex Patriot Cup, která se uskutečnila minulý týden o víkendu v sobotu a v neděli ve Vranově na Toplou. Tady to zhodnocení se objeví nejenom na mobilních platformách, jako je Apple Podcast, Podcast Addict, Spotify nebo taky na YouTube, ale hlavně na www.muscle-fitness.cz nebo SK. Kde to spojuju s článkem. Bohužel nahrávám až dneska kvůli tomu, že se ke mně výsledky dostaly strašně pozdě v průběhu týdne. Já jsem ve středu, ve čtvrtek, v pátek prostě neměl čas, abych tady to nahrál. Ale možná lepší, protože jsem si ještě trošku víc uvědomil, jaká tady ta soutěž byla, jak moc jsem si ji užil, proč jsem si ji užil a jací závodníci mě tam vlastně zaujali. Tady ta epizoda bude o dvou věcech. O tom, abych zhodnotil tady tu soutěž po nějaké organizační stránce. A pak hlavně o závodnících. Budu se soustředit na to pozitivní, budu zmiňovat ty, kteří mě zaujali, nechci zbytečně dávat nějaké negativní věci ven, chci pochválit ty, kteří si tu pochvalu zaslouží a že jich tam bylo. Zároveň je to relativně malá soutěž. Je to soutěž, kde se nebojuje o žádný profikarty, kde vidíte prostě teďka drtivou většinu závodníků, který tam nemají co dělat, ale i přesto na Amex Patriot Cup byla podle mě lepší účast, pokud jde o kvalitu, ale možná i počtama, než na letošním mistrovství Slovenska. Kulturisti tady byly skvělí, bikini fitnessky tady byly úžasný a je to soutěž, o který já budu strašně moc rád mluvit. Moc jsem si ji užil. Je to soutěž, na kterou jsem jel z Bratislavy do Vranova na Toplou, no možná skoro 6 hodin. Vyjížděl jsem v 6 ráno, chvilku jsem byl v Košicích, oddychoval jsem a doufal jsem, že tam nahraju epizodu podcastu s Jarou Horvátem, která se nakonec uskutečnila až v neděli a vy budete mít možnost poslechnout si tady tu úžasnou epizodu, moje povídání s Jarou Horvátem už v pondělí, zase objeví se na všech platformách, kde je Honza Kavlír podcast. Pokračoval jsem do Vranova a byl jsem poprvé takhle na východě Slovenska, bylo to pro mě vážně poprvé, co jsem byl takhle daleko na východě, nikdy jsem nebyl víc na východě, než je Vranov na Toplou a tady to místo mě strašně zaujalo. Zaujalo mě to tím, jací lidé tam žijí, je tam hrozně rodinná atmosféra, asi takhle bych to nazval, a ty vztahy v rodinách, jak já jsem tam měl možnost pozorovat u několika lidí, se kterými já jsem tam trávil ten čas, to bylo něco, na co já nejsem zvyklý osobně. Něco, co neznám, něco, co ani nevidím na západě Slovenska nebo v Česku. Vážně bylo to něco krásného. Je krásný vidět, že jsou místa na světě, kde je ta kultura jiná, i přesto, že vlastně je to stále ta západní kultura. Východní Slovensko, já si často dělám srandu z toho, že je to někde v západní Číně, že je to v Rusku, že je to na Ukrajině, ale ne, je to pořád Slovensko. Jasně, Užgorod je strašně blízko, ale je to Slovensko, žijí tam Slováci, se kterými já jsem v kontaktu a i když prostě jsme to my, tak ta mentalita lidí je tam úplně jiná. Užil jsem si být tam, ale ještě víc jsem si užil tu soutěž. Tady tu soutěž, zase prostě, ať to zní jakoliv, já jsem si tady tu v úvozovkách malinkou soutěž užil mnohem víc než Olympii v roce 2017, mnohem víc než všechny Evels, mnohem víc než Arnold Classic Europe v roce 2017. Byla to skvěle zorganizovaná soutěž, za což patří obrovský dík Igorovi Kopčekovi a týmu lidí okolo něj. Samozřejmě i Jaro Horvátovi, který byl to největší osobností, která se podílela na organizaci tady té soutěže. Poprvé v životě jsem viděl Jaro Horváta a musím vám říct, že vy víte, že já jsem robil rozhovory s plno lidmi, s plno československými kulturisty, i s těmi zahraničními, Brandon Curry, Cedric McMillan, Michael Lockett, Clarence Davis, bylo jich plno. S Philem Heathem jsem dělal rozhovor v roce 2016 a ten rozhovor s Philem Heathem byl jediný rozhovor, o kterém já jsem kdy říkal, že byl jsem nervózní, byl jsem vážně nervózní, bál jsem se toho, jaký to bude. Phil je extra třída, Phil je jeden z nejlepších kulturistů v historii a já jsem se toho strašně bál. Nakonec to byl
do té doby můj dost možná nejlepší rozhovor, protože jsem to vzal jako výzvu. A to, jakým způsobem jsem byl soustředěný. Když jsme dělali tady ten rozhovor s Filem, to jsem nezažil do té doby a zároveň od té doby. Když jsem viděl jeho Horváta, tak se mi, já si nevymýšlím, já to nezlehčuju, já to nezveličuju, já si z toho nedělám srandu, ale mě se vážně podlamovaly nohy, já jsem se styděl, já jsem čekal asi 7 hodin na to, než Jaro Horváta oslovím. Já jsem se toho vážně bál, protože jsem ho vnímal jako největší legendu kulturistiky, se jakou já jdu řešit vážně něco vážného. Rozumějte tím, že oslovím ho o to, jestli by se mnou nahrál podcast. Takže bylo to zajímavé. Nakonec ten podcast vyšel, poslechnete si ho v pondělí a máte se na co těšit. Je to podcast, který jsem si z těch asi 60 epizod, co jsou venku, užil naprosto nejvíc a doufám, že si ho užijete i vy. Dobře, zpátky k té soutěži. Skvěle zorganizované. Igor tam měl tým lidí, kteří přesně věděli, co dělat. Nebylo jich tam zbytečně hodně, ale bylo jich tam přesně tolik, kolik bylo potřeba. Místo, kde byla ta soutěž, prý byla větší v roce 2017, tuším, prý bylo víc lidí. Možná v roce 2016, teď si nejsem jistý, jaký to byl rok. Každopádně bylo tam dost místa pro všechny. V zákulisí bylo dost místa, nebylo to tak nahuštěné jako na jiných soutěžích. Bylo tam teplo, závodníci se nestěžovali na to, že jim je zima, nestěžovali se ani na nic jiné z toho, co já jsem slyšel, nestěžovali si mě, nestěžovali si na sociálních sítích, nestěžovali si nikomu, s kým já jsem se bavil, takže je to o závodníkách, je to o fanoušcích a tady ty dvě skupiny měly všechno, co potřebují k tomu, aby si tady tu soutěž užili, aby ta soutěž byla co nejlepší. Na začátku soutěže tam bylo zaváhání, nevím přesně na čí straně byla chyba, ale výsledky v Classic Physique, tuším dorostu a možná i junioru začátečníku, byly špatně přečtené, to nakonec bylo opraveno a zbytek, vlastně ty další 2 dny průběhu soutěže byly bezproblémové, ocípalo to, soutěž končila mnohem dřív, než končit měla, i když ta účast byla vážně dobrá, byla perfektní a bylo na co koukat. Nebyly tam hluchý chvilky, nebyly tam dlouhé pauzy, prostě kategorie šla za kategorii a závodníci byli dlouhou dobu na stage, byli vidět, mají fotky, mají videa. Myslím si, že Eastlabs fototým zasílal a dával všem účastníkům, kteří jenom vyplnili e-mail, všechno zadarmo a to je obrovský dárek pro ty závodníky, protože normálně se za tady to musí platit, i když směšných 20 euro, ale jsou to závodníci. Myslím si, že ani startovní se neplatil, pokud jde o závodníky. Takže tady to všechno bylo úplně super. Světlo bylo vynikající, nadprůměrné. Co bych já jako fanoušek kulturistiky, jako člověk, co o kulturistice píše a mluví, dal za to, aby takovéhle světlo bylo na drtivé většině profesionálních soutěží. Tady to světlo nebývá na New York Pro, nebývá na plno evropských soutěží, které jsou prezentovány jako profi závody. O Diamond Cupech a nebo amatérských olympiích ani nemluvím. Všechny soutěže, které se konají ve Španělsku, mají mnohem horší osvětlení, než bylo to, jaké bylo ve Vranově na Toplouna a Mix Patriot Cupu 2019. Takže já jsem si tedy tu soutěž mohl užít naplno a užíval jsem si výkony, to, jak vypadali jednotliví závodníci. Takže pojďme k tomu. V sobotu mě zcela jednoznačně nejvíc zaujala kategorie Classic Physique Juniorů, která podle mě byla tou nejlepší kategorií celého víkendu. Bylo tam 5 vynikajících, 6 vynikajících závodníků, kteří byli samozřejmě teda všichni ve finále a z nich samozřejmě nejvíc mě zaujal vítěz Michal Valaštěk, který tuším spolupracuje s Šaně Hlobíkem, s trenérem Michala Kryžánka. Michal Valaštěk vypadal fantasticky, měl formu, která se blížila 100%, měl vynikající plasticitu svalu, skvělou separaci svalu, detaily, úzký pas, vážně ta separace byla úplně všude. Jasně, časem bude mít ještě hlubší separaci ve stehnech, které už teďka jsou perfektně separovaný. Záda, jak nabere další svaly, tak budou ještě brutálnější, než má teďka. Jasně, tam potřebuje šířku, potřebuje tam hloubku, ale to všechno přijde s těma rokama tréninku.
Ruce měl brutální, ruce jsou jeho dominantní partie a i když pozoval nějaký pozy vyloženě neoptimálně, ani ne dobře pro tu jeho stavu, pro tu jeho postavu, tak jak by potřeboval, tak prostě se na něj koukalo strašně dobře. A byl to závodník, na kterého já jsem za celý víkend koukal úplně nejvíc. Byl jsem odvařený z toho, jak vypadá, jak takhle může vypadat junior, jak vypadá takhle skvěle závodník v Classic Physique, protože on není stavbou nutně Classic Physique. Je to kulturista, je to skvělý kulturista, ale tentokrát závodil v Classic Physique a i díky Michalovi Valaštěkovi byla tady ta kategorie pro mě naprostým vrcholem víkendu, i přesto, že to vlastně byla v pořadí tuším třetí kategorie po dvou kategoriích nováčků v Classic Physique. Kdo mě dál zaujal? Zaujal mě tuším vítěz juniorské Classic Physique začátečníků Lukáš Juriš, který měl naprosto brutální vršek. Měl vršek, který se může rovnat tomu vršku Michala Valaštěka. Měl tam neuvěřitelný tvary, měl tam super objemy, měl tam krásnou separaci na to, že rozhodně neměl 100% formu, ale mě to vůbec nevadilo, vypadá skvěle, jenom prostě bohužel neměl nohy, což podle mě souvisí s tím, že nohy cvičí krátkou dobu oproti tomu, že vršek cvičí dlouhou dobu, anebo to je tím, že má nějaké zranění, nevím, je to jedno, věřím, že ty nohy budou lepší a lepší, že tomu bude věnovat čas, je to začátečník a vážně vypadal výborně a byl to jeden z lidí, kteří mě za celý víkend zaujali vůbec nejvíc, i přesto, že v té Open juniorské Classic Physique skončil šestý, ale vážně vůbec to nevadilo. Na pátém místě v Classic Physique juniorů Open skončil Patrik Dzurilla, což je kulturista, závodník Classic Physique, co se stal vítězem na Arnold Classic Europe. Pokud vím, tak on se připravuje na mistrovství světa. Myslím si, že to byl jeden z mála naturálních kulturistů Classic Physique, závodníků v této kategorii ve Vranově. Myslím si, že mistrovství světa je určitě na čisto. Pokud bych měl si udělat nějaký názor o tom, jak se připravoval na tady tu soutěž, tak bych řekl, že tam šel z tréninku bez jakékoliv superkompenzace, odvodnění, cukrování, prostě úplně z tréninku. Vypadal velmi dobře. Jasně, byl nedotáhnutý, ale je to úplně jedno, protože jeho vrcholem je mistrovství světa, kde podle mě chce udělat úspěch. Nemyslím si, že na mistrovství světa je kdokoliv jiný, kdo tady závodil proti němu, takže hej, skončil tam pátý. Asi to není úspěch, ale to je nepodstatné. Podstatné je to, že měl další minuty na stage, odpozoval si to, získal další zkušenosti, získal možná jiné názory od lidí, kteří ho tam hodnotili, protože Arnold Classic je jedna soutěž, soutěž doma na Slovensku, kde se může zeptat každého rozhodčího, je druhá věc, druhá možnost pro to, aby dostal další názory, takže hej, prostě Patrik se zazávodil teďka na mistrovství světa a já pevně věřím, že tam udělá solidní úspěch. Na druhém místě tam skončil Adam Sentinek, solidní forma, dobrá stavba pro Classic Physique a zasloužené druhé místo i díky němu byla ta úroveň Classic Physique v juniorech úžasná a vlastně to dokládá i ta skutečnost, že on skončil druhý den v Classic Physique mužů taky na druhém místě za svým asi bráchou Tomášem Sentinekem, který nedávno vyhrál tuším absolutně Classic Physique na nějakých závodech a tím pádem má nárok na to, aby získal profikartu a on skončil v tady té kategorii druhý, takže pro mě osobně Classic Physique juniorů byla mnohem kvalitnější kategorie než Classic Physique mezi muži. Pojďme dál, v tom sobotním programu můžu zmínit Martinu Veleckou, která vyhrála kategorii bikini dorostenek a zadní skončila Patricia Majerčíková. Bavíme se o dorostenkyních, bavíme se o holkách, které začínají teprve závodit. Já tady nemůžu hodnotit formu, už vůbec nemůžu řešit to, kolik mají svalů, protože to všechno přijde. To je nepodstatné, jak jsou na tom teďka, podstatné je to, aby se zlepšovali, podstatné je to, aby získávali zkušenosti, aby závodili, aby to, jakým způsobem se vyvíjí dál, bylo tím dobrým směrem. Obě musím pochválit za to, že mají velmi pěknou, přirozenou, příjemnou prezentaci pro oko diváka. Hodně dobře se mi na ně dívalo, na rozdíl od nějakých jejich soupeřek, které i přesto, že byly začátečníčky, které i přesto, že byly dorostenkyně nebo juniorky,
tak v obličeji vypadaly jako Joker, byly strašně zmalované, strhané, to, co si tam provedli make-upem, to, jak obrovské pery si namalovali, nelíbilo se mi to. Martina Velecká, Patricia Marčíková zvládli tu stránku prezentace výborně. Na to, že jsou to dorostenkyně, tak si myslím, že byly velmi dobré a zaslouženě první a druhé místa mají před sebou solidní budoucnost. Dorost Body Fitness, tam na druhém místě mě hodně zaujala Alexandra Talačová. Vítězkou kategorie se stala Natalia Poprocká, zase holky, myslím si, že před sebou mají ještě jiný soutěže, takže nemá smysl hodnotit tu formu nějak moc do detailu. Obě na ní určitě zapracují, obě jsou dorostenkyně, takže mají toho času na to, aby zapracovali na formě ještě několik let, než přijdou opravdu ty veliký, nejdůležitější soutěže. Zároveň v juniorkách nastoupily obě dvě, Alexandra skončila třetí, Natalia skončila druhá. Já si myslím, že obě měly porazit tu vítězku, ať už formou, tak hlavně proporcema prezentací. Vážně talentovaný holčiny a je fajn, že tady máme takhle mladý holky, který to zkoušejí v kategorii, jako je body fitness. Pro mě druhá největší hvězda toho sobotního programu, to je Jana Stachová, juniorská bikini fitnesska, kterou já znám díky bikini fitness campu a Skec a Koci, který se konal v Bratislavě. Jana Stachová je závodnice, která je pořád ve formě. V přípravě jí strašně moc. Ví, co je důležitý v bikini fitness a na základě toho k té přípravě taky tak přistupuje. Je strašně zodpovědná v prezentaci, v přístupu, v tom, jak se tváří na stage, je pro mě osobně jednou z nejoblíbenějších bikini fitnessek. Vážně to, jak přirozeně působí na stage, hrozně krásný úsměv, není to falešné, není to křečovité. Hrozně elegantní prezentace, kdy dokáže ty ruce spustit podél těla a vypadá to vážně hezky, elegantně, esteticky. Nemá nejužší pas, což je určitě slabina, ale mě to u ní vůbec nevadí, protože má strašně široká ramena na bikini fitnessku, má velmi dobré proporce a všechno to, co možná nemá, tak kompenzuje tím, že to, co může mít, tak na tom vážně zapracuje a ono to pak v konečném důsledku vypadá výborně. Jana Stachová, juniorská slovenská bikini fitnesska, je pro mě jednou z nejtalentovanějších bikini fitnessek na Slovensku a myslím si, že má před sebou sakra dobrou kariéru. A já jsem dokonce zjistil, že Jana má, nebo ani nevím, kolik měří, ale závodí v kategorii do 166 cm. Já když se na ní podívám, tak bych ji typoval nějakých 170, takže to, jakou iluzi ona vytváří, to je vážně masakr. A myslím si, že tady to bikini fitnesska, kterou byste se měli inspirovat, kterou byste měli sledovat, zajímat se o ní, protože nejenom, že dokáže veliký věci, ale dělá bikini fitness strašně dobře, což v dnešní době nemůžu říct o drtivý většině bikini fitnessek tak, jak já bikini fitness sleduju, jak ho znám, a sledujte Janu, vyplatí se to a budete rádi, že ji sledujete. V kategorii nad 166 cm to byla vlastně taková kategorie, kde já jsem měl opravdu velký problém s výsledkem. Zase já nebudu zacházet do těch detailů, které jsou spojené s tím, že je tam něco negativního. Neřešme to, ale určitě chci pochválit závodnici jménem Klaudia Bartková, kterou znám taky z bikini fitness campu v Bratislavě. Udělala sakra kus práce od tady toho bikini fitness campu a i přesto, že skončila třetí, tak vypadala výborně a pro mě byla zcela jasnou vítězkou kategorie bikini fitness juniorek nad 166 cm. Což by mělo být všechno k tomu sobotnímu programu a teďka pojďme na program nedělní, kde asi zmíním Classic Physique. Vlastně nemusím zmínit Classic Physique, k tomu jsem se vyjadřoval v tom sobotním programu, protože Classic Physique v neděli podle mě mělo
velmi zlou úroveň a tu úroveň v podstatě tvořili jenom dva chlapíci, kteří mají v příjmení jméno Sentinek, Tomáš a Adam. Tomáš, jeden z nejlepších klasik fyziků teďka na Slovensku, je aktivní na YouTube, má nějaký trénink s Kryžánkem, ale i dalšími borci. Určitě ho sledujte, je to hodně zajímavý borec a hlavně je to i skvělý závodník, úspěšný závodník a já si myslím, že lidi, co jsou úspěšní, my jsme měli sledovat mnohem víc než nějaké průměrné závodníky, protože ten, kdo je úspěšný, to většinou dělá o něco líp, než ten, kdo je průměrný a nevadí mu, že je průměrný a nemá žádnou touhu, snahu, ambici zlepšovat se. Tomáše Sentinka sledujte a Adam Sentinek, méně zkušený z asi bratrů. Myslím si, že naprosto zasloužené druhé místo v této kategorii mezi muži a škoda, že tam nebyl někdo další, kdo by se vytáhnul, protože klasik fyzik má být budoucností kulturistiky, ale kulturisti rozhodně jako muži převalcovali to, co ukázala klasik fyzik ve Vranově. Pokud mluvíme o těch kulturistech, tak tady asi zmíním pět jmén, i když mohl bych trošku víc, ale zůstaňme u toho, abych fakt zmiňoval ty, co mě zaujaly. V kategorii do 85 kg zcela jasný vítěz, husté svaly, brutální forma, objemy vlastně úplně každé partie, slabina, asi jenom to, že má diastázu. Richard Olvecký, nejsem si jistý, jestli říkám dobře to jméno, doufám, že ano, pokud ne, tak se omlouvám. Richard Olvecký byl pro mě osobně nejlepším kulturistou celého víkendu. V absolutce měl porazit vítěze kulturistiky nad 85 kg. Měl vynikající barvu, pozoval celkem dobře, ale hlavně měl objemy v kombinaci s formou, kterou prostě nikdo nemohl překonat. Rozhodčí se nakonec rozhodli jinak a já to chápu, ale pro mě osobně byl on vítěz. Vypadal fantasticky a určitě ho budu sledovat, zaujal mě. Druhé místo v této kategorii Julius Gál. Myslím si, že kulturista, který před sebou má dobrou budoucnost, pokud se bude rozvíjet dobrým směrem, má některé pozy, které jsou vážně hezké. Nevím, jestli ještě letos něco plánuje. Předpokládám, že ano, kvůli tomu, že ještě neměl 100% formu, ale taky kulturista, kterého budu sledovat. Třetí místo, kulturista, kterého sleduju už nějakou dobu, Jindřich Musil. Jindra se mi nejvíc líbil v juniorské kulturistice, kdy byl vlastně naturálním kulturistou pod vedením Lukáše Topinky. Takhle já budu vzpomínat na Jindru. Myslím si, že z toho, co si pamatuju o jeho mužské kariéře, tak to zatím nebylo podle mě zdaleka takový, jaký to mohlo být. Prostě přišel mi lepší jako naturální kulturista v juniorech. Každopádně to, co ukázal ve Vranově na Toplou na soutěži Amex Patriot Cup 2019, to byl podle mě zatím jeho vrchol v mužích. Takhle dobře ještě nevypadal, měl tam 85% formu, což byla v konečném důsledku jedna z nejlepších forem mezi kulturisty o víkendu. Byla to hodně dobrá forma, zepředu úplně super estetický, úzký pas, široká ramena, brutální ruce, samozřejmě Jindra je slavný těmi svými stehny, takže nohy naprosto bombastický, tam kdyby měl ještě lepší formu, tak ta separace, kterou ukáže, to bude naprostá bomba. Ze zadu taky super, má dobrou hloubku zad, ty záda mají, mě osobně se líbí, jaký mají tvar, do toho ty jeho super ruce. Úzký pas, zadek já osobně neřeším, to je pro mě nedůležitá partie a hamstringy, vzhledem k tomu, že neměl takovou formu, jako mohl mít, tak tam ještě nebyly, ale bylo to nadprůměrné. Já osobně bych ho měl na druhém místě, ale nebudu se zlobit kvůli tomu, že ho porazil další dobrý závodník. Kdyby ho porazil někdo zlý, tak neřeknu. Jindra podle mě super výkon. Budu si ho pamatovat teďka díky tomu, že konečně udělal dobrou formu mezi muži. Osobně bych ho rád viděl dál spolupracovat se Lukášem Topinkou, i když Lukáš asi už by se na tom nechtěl podílet kvůli tomu, jakou cestou Jindra šel, ale Jindru kulturistika baví, chce být velkým kulturistou, má stavbu pro to, aby na sebe ještě nabalil svaly, má stavbu na to, aby úplně v pohodě mohl mít přes 90 kg až někam ke stovce. Dobře, uvidíme. Uvidíme, respektuju to jako fanoušek a těším se z toho, že Jindra jako český kulturista závodil tak daleko od svého domova ve Vranově a bylo super.
mu tam fanit. Určitě jsem mu fanil, protože byla to známá tvář. Vrcholem víkendu, pokud do neděli, vrcholem nedělního Amex Patriot Cupu pro mě osobně byly nominace Bikini Fitness, kde závodil několik super závodnic. Můžu zmínit Simonu Hostačnou, Pančuškovou, Babicovou, Kanoušťákovou, Stachovou, ale bylo tam mnohem víc hodně dobrých závodnic, kteří si to tam rozdali v našlapaných kategoriích. V finále tam byl úspěch a několik závodnic vypadalo vážně úžasně. Vítězka vyšší kategorie Pančušková, bože, strašně vysoká žena. Možná už má na můj vkus hodně svalů na Bikini Fitness, ale tentokrát to nevadilo, prostě byla nejlepší bikinou, měla dobrou prezentaci, má super proporce, měla solidní formu, takže tam to stačilo na vítězství, zasloužené vítězství a uvidíme, jak bude pokračovat. Předpokládám, že cílem je mistrovství světa v Bratislavě, kde doufám uvidím hodně lidí z vás, kteří posloucháte tady tu epizodu. Pančušková, pokud udělá hodně dobrou formu, tak si myslím, že díky proporcím, které má, může udělat jeden z nejlepších výsledků, jaké aktuálně můžou udělat slovenské závodnice na mistrovství světa, protože aktuálně samozřejmě ta kvalita není taková jako za éry, kdy jste tam měli Plevákovou, Pohankovou, Cakoci, bože, to jsou mistryně světa, mistryně Evropy, vítězky Arnold Classic, amatérské Olympie, Diamond Cupy, blablabla. To bylo vážně něco, to samozřejmě na Slovensku zatím není a je důležité, aby ty dobré závodnice zůstaly v SFKS, to, aby dál závodili v IBB, aby nepřešli do NBC. Je důležité, aby dál závodili, aby neukončili kariéry kvůli tomu, že reprezentační trenéři si budou vybírat ty své. I to jsem si mohl poslechnout na soutěži ve Vranově, když jsem poslouchal debatu jednoho z reprezentačních trenérů s jedním vysoce, možná nejvýše postaveným členem federace, kteří seděli přede mnou, bylo to vážně zajímavé. Je to hnus, že je tady to v kulturistice, ale tak už to bohužel je. Škoda, že plno lidí kvůli tomu skončilo se závoděním a vlastně dokládá to i ta skutečnost, že plno lidí radši bude závodit na soutěži úplně, že na východě Slovenska, než aby závodilo na mistrovství Slovenska. Něco k zamyšlení. Naprostá hvězda Bikini Fitness o víkendu, to byla Simona Hostačná, pro mě aktuálně nejlepší amatérská Bikini Fitnesska na Slovensku. Myslím si, že aktuálně je lepší, než byla ta Graňáková a to myslím si, že víte, jak hodně dobře se o Beatě vyjadřuju. Beata je podle mě super vzor pro mladý holky. Nejenom jako závodnice, hlavně jako trenérka, jako někdo, kdo přistupuje k tomu Bikini Fitness vážně dobře, maká na sobě. Myslím si, že Simona Hostačná je ještě lepší závodnicí a proto doufám, že Simona udělá super úspěch na mistrovství světa. Je to proporčně vynikající bikina, líbí se mi, kolik má svalů, líbí se mi, jakou dělá formu, strašně moc se mi líbí její prezentace. Zasloužené absolutní vítězství a bylo moc fajn sledovat tak dobrou Bikini Fitnessku na vlastní oči. Myslím si, že nadále můžu tvrdit o amatérském Bikini Fitness 5BB, že tady ty Bikini Fitnessky jsou lepší než to, co my máme možnost sledovat na Olympii. Podle toho, jak já vnímám Bikini Fitness, tak Simona Hostačná nebo třeba i Beata Graňáková jsou mnohem lepší Bikini Fitnessky než vítězka letošní Olympie, vítězka předchozí Olympie. Takhle by podle mě mělo vypadat Bikini Fitness. Dál musím zmínit Mišku Kanešťákovou, která podle mě cílí tu formu na mistrovství světa, nebyla tady 100%, stejně jako třeba Juliana Zaukolec Melišová, která podle mě hodně podcenila úroveň tady té soutěže a skončila tuším 9. Ale myslím si, že Julča bude chtít na mistrovství světa, takže bude muset ukázat formu, aby se tam dostala, ale myslím si, že takhle to mělo víc závodnic, protože zase můžu zmínit Simonu Babicovou, která taky má v plánu několik soutěží ještě v tom průběhu sezóny před mistrovstvím světa. Pokud vím, tak šla z tréninku na tu soutěž, vypadala hodně dobře, ale zdaleka ne tak dobře, jak může vypadat na soutěži. Každopádně třetí místo, super umístění, měla ten čas na stage, mohla si vyzkoušet iWalk, zazávodila si, porovnala se, mohla dostat feedback od rozhodčích.
Vím, že si tady to užila, vím, že jí strašně moc baví, Bikini Fitness je pro něj nadšená, takže zase jsem rád, že jsem mohl vidět takhle dobrou závodnici na vlastní oči. No a samozřejmě Jana Stachová, juniorská Bikini Fitnesska, o které jsem mluvil asi před 15 minutama, ta závodila taky v ženách. Vypadala výborně. Skončila na, teďka vám to hledám, třetím místě za Simonou Huslešnou a Miškou Kanušťákovou. Já osobně bych měl jenom na druhém místě. Myslím si, že ten rozdíl mezi ní a Simonou Huslešnou je ještě značný, protože Simona pro mě je vážně světová závodnice toho amatérského světa Bikini Fitness, ale to, jak příjemně se mi kouká na prezentaci Jany, je to něco, kvůli čemu já jsem fanoušek Bikini Fitness. Bikini Fitness mě tolik nezajímá, ale pokud jsou takhle jedinečné závodnice, které působí trošku jinak na tom stage, tak mě to zaujme a budu na ně koukat trošku víc a pak možná uvidím, že jsou ještě trošku lepší, než bych čekal. Zaujme mě to ještě víc a díky tomu se té kategorii věnuju trošku víc. Sleduju výsledky, sleduju víc závodnic, naučím se o tom zase něco dalšího. Takže Jana Stachová, děkuju za to, že si závodila na MX Patriot Cupu. Bylo to moc fajn. Jsem strašně moc rád, že tam závodila Simona Huslešná, protože ta je vážně skvělá. Tý vážně přeju úspěch na mistrovství světa, nejenom kvůli tomu, že jí ho přeju, ale hlavně kvůli tomu, že si ho zaslouží, je vážně dobrá. Dlouhodobě jsem si myslel, že je s Timou Trajtelovou tak vyrovnaná. Několikrát jsem jí měl na lepším místě, než Tima skončila. Uvidíme, co ukáže na to mistrovství světa. Je to obrovská soutěž, je to pro ní už je obrovská motivace. Je pozvaná do podcastu, tak uvidíme, jestli to klapne, stejně tak jako její přítel Marian Grolmus. Zval jsem je přes Simonu, na soutěži jsem je moc otravovat nechcel, tam byli od toho, aby závodili, takže vůbec jsem nezmiňoval něco, co v tu dobu nemělo místo. Každopádně vy víte, jaké lidi asi zvu do podcastu, jaké ženy si tam zvu a pokud ta žena bude v tom mým podcastu, tak to váže, musí dělat dobře a Simona Huslešná to dělá výborně. Ještě se vlastně musím vrátit k kategorii nad 85 kg kulturistů. Tam je zaujaly dvě jména, vynikající kulturista Peter Tatarka, vážně už legenda té slovenské kulturistiky tím, jakých obrovských úspěchů dosahuje poslední dekádu. Je to historicky první vítěz Classic Physique na mistrovství světa. Absolutní vítěz. Bože. Jestli je doopravdy naturál, tak vážně bomba. Ani pokud by naturál nebyl, tak v mých očích mu to vůbec nic nebere, protože on prostě dělá výsledky. On je vynikající. Nádhera, nádhera na mistrovství světa, určitě bude závodit, netuším v jaké kategorii, asi se může vybírat, každopádně ve Vranově vypadal sakra dobře, pozoval výborně, bylo na něm vidět, jak zkušeným je závodníkem a je fajn, že vyhrál, chápu, proč vyhrál, absolutku bych mu nedal, každopádně to, že se mistr světa ukáže zase na východě Slovenska ve Vranově, něco tam dělají dobře a je fajn, že závodníci závodí, když mají tu motivaci, když mají jde, když se jim chce závodit někde, kde to asi mají z nějakého důvodu rádi. Druhé místo v tady té kategorii je Vladimír Holota. Bože můj, to je kulturista, který může být sakra dobrý, může dělat velké úspěchy na mezinárodní scéně, má strašně krásné tvary, má úzký pas, brutální ruce, myslím si, že i ty nohy má velice hezky stavěné, nabalené stole, tam má velmi hezky solidní záda, dobrá prsa, dobrá ramena, jenom ta forma. Myslím si, že by si měl dát trošku víc času na tu dietu. Možná to utáhnou ve správnou chvíli. Myslím si, že on je kulturistou, který může porážet Petra Tatarku, protože ty tvary má mnohem lepší. Teď je otázka, jestli dokáže udělat takovou formu a jak to pak bude vypadat. No. Každopádně super kulturista, těšil jsem se na něj. Byl to vlastně spolu s Petrem Tatarkou jediný kulturista, na kterého jsem se opravdu těšil. Wow, super tvary. Myslím si, že moc kulturistů v dnešní době na Slovensku takovéhle tvary nemá a bylo pěkné ho sledovat na vlastní oči. Zbytek tady té kategorie, já jsem tam nepochopil jednu věc. Dneska je nějaký trend, že kulturisti na sebe nenanáší barvu, nebo co se děje. Protože to byl případ u několika závodníků v této kategorii, nebo prostě absolutně barvu nechytli, nevím.
ale ten dojem se celkem ztratil. No. To je asi všechno k těm závodníkům. Michal Valaštěk, Jana Stachová, Simona Hostačná, Petr Tatarka, Richard Olvecky, takový hlavní jména. Hodně dobrá soutěž, užil jsem si ji, bylo super sledovat legendy, jako je Petr Tatarka, hvězdy, jako je Simona Hostačná, ale zároveň mladý talenty, jako je ten Michal Valaštěk s Janou Stachovou. To je dneska všechno, bože. Dlouhá epizoda, děkuji, že jste poslouchali. Pokud se vám tady to líbilo, nazdílejte tady tu epizodu prosím u sebe na Instagramu, přes Spotify můžete dát ty tři tečky a hodit to přímo na Instagram Stories a díky vám si tady tu epizodu bude moc poslechnout úplně každej. Pokud jste poslouchali na YouTube, pokud jste poslouchali přes Apple Podcast nebo Podcast, hoďte aspoň screenshot z mobilu, dejte to na Stories, můžete označit mě, můžete označit každýho, koho chcete, koho by tady to možná zaujalo. Děkuju, že posloucháte a slyšíme se znova v pondělí s legendou slovenské kulturistiky, ale vlastně i té světové kulturistiky, s kulturistou, který toho ze Slováků dokázal podle mě vůbec nejvíc, s kulturistou, který v roce 2011 skončil čtvrtý na Olympii a jsou takové názory, že měl vyhrát. Drtivá většina názorů je taková, že měl být na druhém místě. Jaro Horvát, slyšíme se v pondělí. Do pondělí.